Takže ahoj, dneska vás vítám u dalšího nože. A jak vždycky kluci nožíři, který mají taky videa samozřejmě, já jsem takový vtipálek spíš, tak říkají, na jakým noži, na jakým čepeli je ten nůž postavený. Tak tady ten nůž je postavený na čepeli kuchyňského nože. Klasický nějaký kuchyňský nůž, který jsme měli, a který, on je takhle posunutý vlastně v té střence tady na stranu, protože tady vlastně ten nůž navazoval přímo střenka originál, která byla ale slabá jak prst, jak malíček spíš bych řekl. Takhle slabonká byla, dřevěná. No a protože mě se jí nechtělo sundavat a udělat tam nějaký čep jiný, který by jsem zúžil, tak jsem jí celou trošku sňafnul. A tadyhle skrz ten kořen vlastně jsem vyvrtal přesně tak silnou díru, jako byla ta zaokrouhlená, bych řekl, původní střenka, a tu jsem tam normálně vlepil, vsadil jsem ji tam a zalepil jsem ji tam. Tadyhle to je nějaký kuprexil, nebo jak se to nazývalo, aby to tak trošku zakrylo to dřevo. Tadyhle, kde jsem měl trošku prasklinky, tak ty jsem zase jako u toho nože předtím zalepil vlastně takovou směsí hoblin a lepidla na dřevo. A tam ten nůž, který jsem ukazoval, je to asi 4 dny, se jmenoval Zimák, protože jak víte určitě, tak byl zabalený v té chlupatině a v tom kravském rohu. No a tady ten se jmenuje Letňák, protože ten je takový slečený. A pochvu jsem vlastně udělal z pokračování toho kořené, který jsem teda tady, jak je vidět, rozříznul na dvě půlky. Pak jsem do jedné té části zadlabal vlastně profil toho nože a ten nůž mi tam vlastně takhle pasuje do toho dřeva. Takže to vypadá, jako když je vražený ten nůž do nějakého klacku. Tady jsem to záměrně nechal takhle přiznaný, že to je klacek, aby to nebylo moc sofistikovaný už. A ten nůž vlastně je, říkám, je to taková srandička, já spíš vyrábím takovýhle srandičky, mě spíš baví ta výroba, než pak ten celkový výsledek, nepotřebuji vůbec, aby byl 100%, jak už jsem několikrát říkal, takže v podstatě tady to mi takhle bohatě stačí. Takže tady to je Letňák, nůž, a tady je ten Zimák. Takže takhle ty nože vypadají vůči sobě a takhle vypadají vůči sobě ty pochvy. Takže Zimák logicky, protože je chlupatej, tam patří tenhle ten nůž, který už jsem ukazoval, taky v kořenu vsazený, Letňák, protože je nahatej, a tam patří tenhle ten nůž, který je v podstatě potom vsazený do toho dřeva. Jeden a tadyhle to je druhý. Takže to jsou teď moje dva poslední nože, které jsem vyrobil. Jsou to oba vlastně, nebo všechny tři tyhle ty věci jsou z kořenového dřeva, který je hodně pevný, dá se hezky ale brousit. Takže já jsem nechal tady tu část přiznanou, jak je vidět, tak i tady je vlastně bambulka, tady je to zahnutý, to se krásně drží a tady ta bambulka se taky drží poměrně pěkně. A potom, jak už jsem říkal, používám vlastně takový odpadní materiály nebo materiály, s kterýma už to vypadá, že se nedá nic dělat, tak já nějakým způsobem použiju a mám z toho potom radost, že se to nevyhodilo, protože každý materiál má svoji cenu a každý materiál má právo na to být nějak zpracovaný, eventuálně recyklovaný, což ty nože, ty čepele vlastně jsou recyklovaný, byly už jakoby k ničemu nebo nedali se pořádně použít, tak jsem z nich udělal nový nástroj, který je to spíš takový opravdu kuchyňský nůž, to znamená na čundr jen tak pro srandu a kráje cibuly, a tady ten, i když vypadá jako dýka, tak je to v podstatě to samý. Je to nůž někde od Vietnamců, takže železo není nijak kvalitní, ale nakrájet se s ním dá a myslím si, že to není úplně ošklivý. Takže děkuju za pozornost a tady to jsou moje dva nože.